kámo, co držím? To je m***a úplně. Ty kot, kámo. Míří super, měl to prostě. Dá to ty k***. Dá to 60, ok. Dá to 60 white a dá to skrz dí teda, ok. Dobrý, já potřebuji nějaký hápka, ale tady vůbec není matro v tom publiku a z nějakého důvodu je to, jak by hrál na NA. Ohlám se, oh my god, mě to je 67 na hru. A on ten týpek otevřel glider. OK. No dobrý, ale jak to, jak já to teď mám udělat? Ká, nechci brát jenom bazuku, vole, do toho publiku. Asi budu muset, ale proč hraješ publiky? Přes pro tady tu novou věc. Oh, yeah. Nikde bych se dostat. Přes jsem chtěl vyzkoušet tady tu co předali. Jako ona je i v arenách, ale v arenách to je těžší získat, jo? Počkám, ten týpek dipuje. Budu mít teď taky tak glider? Jo, budu. Takže je docela dobrý glider. Tak s vámi, jo? Dáme test. Toho! Kámo, ale tak to bude, ježiš, to se bude v turnajích, kam, no tak ty ko. Kámo, to bude v turnajích, představte si, že jste boxnutí. Třeba v edgy a někdo se vás prostě přitáhne k sebe do boxu tímhle. Ty k***, tak to bude dobře. Co to je za item? Je na mapě vždycky je Venom. Je na mapě Venom a tady ten červený. A jsem s tím rychlejší. Možná s tím víc skáčeš a máš non-stop redeploy. Takže to je broken jak zmrt, kurva. A je to i v arena, zatím. Jestli to tam bude na foto. Co jsem musel napsat do Nimumu s týmu na Twitter. Kam on jede na hit, kterýho jsem nahitoval? Au, kolik mi dal? Kamo, ježiš, p***a gravitace. Kámo, co držím? To je mrka úplně. Ty kámo. Můžu už dát do p***e, prosím, tu lever sračku s p***enou. Mě s tím nebaví hrát. Není pumpu. A zaboxuji se, jsem na hit. Ne! Já pak se... Lever je dobrá, jo, nejlepší zbraň, stejně jako čářka je lepší než spas. Zóna! Tak mě snad nikdo nedá na to, ne? Kdybych dostal snipe, tak by tu ukončil moji kariéru profesionálního public hráče. Ok, dobrý. Kam jako na to, že jsem vzal Lamsona, tak mám docela pěkně p*** matro. Já že p***m, pak snipe. Ten Vader pá celá dobře, k***a. Mě strašně líbí ten, vole, symbiot, prostě. Já se tak těším na ty filmy, kámo. Prostě Venom a Spider-Man v jeden rok, ty p***o. A není to pravda, pak se snad. Řekni, že nesouhlasíš.
Spider-Manem. Jo. A zase... Venom 1 je určitě lepší než ten Spider-Man s tím Mysteriem. Ale zase, kámo, Venom teďka s tím Carnagem a Venom, kámo, kde bude starý Goblin a Octopus. Teda Spider-Man, kde bude starý Goblin a Octopus, tak kámo... To nevím, no, to bude hodně vyrovnaný, tyko. A teď se vím, že taková žena hraje kreativy s takovým p***sem jako si ty pak sají, taky extrém. Kamo, ale j***e ti, to je broken do arény jak svině. Ty prostě non-stop máš velkou gravitaci, nebo velkou jako větší. Jsi non-stop naspíděnej, plus máš non-stop redeploy. To docela někomu z***alo na kebulu, či? To je OP, vole. Kam seš, vole, psychopat? Úplně normálně, kamo, načil pušuje, jemu? Vyhýluj se, vole, b***a. Carnage, save me all. To je broken jak z***, kurva. A teď si vem, že hraješ duo, nebo trio, a máte oba, vole, máte prostě dva, máte jeden má Venom a jeden tenhle. Ty jsem někomu zase dobře zapikoval v tom epiku. A ještě neletíš, no, i když letíš pomalu. Tam asi jenom dělá ten glider, že mi to přijde, že neletím pomalu. Či? Nebo. Mně přeji, že letíš docela rychle, vole. Ono jak seš naspeedovaný, díky tomu, tak to možná vypadá, že letíš rychle. Ne, nezabíjej mě! Málo mě zabil. O! Chtěl jsem si udělat čárčku, ale tam na týpoj vypadá celá malé jetě, kur... Kamu, já vím, že jsi v tom buše jeti. Co? Kam asi jdu dělat tu čárčku? Já to asi jebu. Se potkám někoho lepšího, tak budu v koho. Kam však ten týpek ale tady střílel, kam zmiznal? Proč jste, kam on má ten druhý symbiot, podle mě? Proč jste tady stavěl jen tak vole podlahu? A kde je ten drobek? Pardon. Lepší místo jsme si nemohli vybrat na fightění, že ty kokos? Kámo, vážně tady budeme běhat, vole, v lesu, pojď, jo? Nazdar? No, nazdar! No, nazdar! Mně přišlo, že jsem někdo přilítnul, ale... Zniš ten strom! Oh! Ah! Kámo, co tady děje? Od kdy je raketomet in-game? Co tím raketometem, že jo? Kámo, stakli public raketomet, kámo. Ah!
Mě to otevřelo glider. Ne, ne! Come on!